Někdy se ptám lidi, jaký je rozdíl mezi inženýrem, který baží, a debilem, který baží. Někdo lidi odpovídá, že žádný, ale to není pravda, protože záleží na síle bažení. Slabě bažící debil by mohl dokonce uvažovat lépe než silně bažící inženýr. Samozřejmě po tu dobu to bažení trvá. Čili to je obtížnější situace. A tam opravdu bych doporučoval, ne-li teda profesionální léčbu, tak své pomocnou organizaci, anonymní alkoholiky, anonymní narkomany, anonymní gambleři v Praze, taky v Praze. Čili když člověk na to má kamarády, tak to jde s nás. Ona tato věc není jednorázová záležitost, jako když se někomu vyoperuje slepé střevo. Ale tahle záležitost je dlouhodobá. Tam je potřeba si tu kondici dlouhodobě udržovat. A když někdo chodí dlouhodobě na ty anonymní alkoholiky, tak samozřejmě si tu kondici dlouhodobě udržuje, udržuje si vysokou míru motivace, ta abstinence je snadná. Pokud někdo spoléhá jenom na sebe a už má rozvinutou závislost, tak to je velmi obtížné. Neříkám, že to nejde, ale je to podstatně obtížnější.